Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u Sportky. Sadili jste si na dnešek? Pokud jste aktivně ve hře, přeji vám hodně štěstí. Hledáte nějaké sportovní vyžití pro sebe a pro své děti? Ideálním řešením pro vás je portál sportvokolí.cz. Co aktuálně nabízí, se dozvíte v následující reportáži. Společný projekt Sazky a Českého olympijského výboru s názvem Sportvokolí.cz tvoří přehledná databáze sportovních klubů a akcí na jediném místě. Na své si tak přijdou úplně všichni. My jsme tentokrát zavítali na kurz koloběhu, kterým provází několikanásobný mistr světa i Evropy v této disciplíně. Na koloběžkový trénink může přijít úplně kdokoliv. A našem projektu koloběžky půjčujeme. Naší filozofií není vůbec učit závodníky. My naopak pracujeme hodně rádi s amatérama, s hobby běžcema, s hobby cyklistama, s kýmkoliv, kdo prostě chce se hýbat, kdo chce třeba zubnout. Přináší mi to nějaký další pohyb do života, protože co si budeme povídat, moc toho nestíhám, takže bych byla ráda, kdyby třeba i malej potom časem na té koloběžce jezdil se mnou a měli jsme nějaký společný koníček. Na koloběžce mě nejvíc baví to, že je to relativně skladný dopravní prostředek, je lehká, složím ji i doma ve svém malém bytě, což je taky super a vlastně pomáhá mi s těma kolanama, zádama a se vším, takže super. Když se koloběžkáři zdraví, tak se zdraví, tržni si nohu. A jsme zpátky ve studiu. Super Jackpot je už pro vás připraven a dnes nabízí 84 milionů 400 tisíc korun. Krásná částka. Přeji vám hodně štěstí. Dnes nás opět čekají tři losování. Začínáme prvním tahem. Ve studiu je přítomen notář, bez kterého se neobejde žádné losování. Ještě jednou vám přeji hodně štěstí a máme tu míček s číslem 7. Dále je tady číslo 31, 10, 11, 45, další v pořadí. Míček s číslem 16 a doplníme dodatkové číslo 5. Můžeme zahájit losování druhého tahu. Prohlédněte si osudí, ve kterém je všech 49 míčků. Opět z nich vylosujeme 7 čísel a já vám přeji, aby to byla právě ta vaše šťastná. Jako první tady máme tentokrát míček s číslem 20. 19, 14, 41, někoho potěší číslo 2, 27 a dodatkovým číslem je 45. Připraveno je i 60 míčků v šanci. Tentokrát čekáme na výherní šestimístnou kombinaci. Máme ji tady 000777. A jdeme rovnou na dnešní výhry. V prvním tahu nikdo z vás vyhrává přes 3 miliony korun. Blahopřeji. A co druhý tah? Tady nejvyšší částka přes 24 tisíc korun. A příště bude v Super Jackpotu 88 milionů 200 tisíc korun. A to není vše. Letošní léto je indiánské. Ve Sportce totiž můžete vyhrát auta, jejíž jména jsou inspirována jazykem indiánů. Jako první to bude kamik. Toto slovo znamená padne jako ulitý. A může padnout i vám, pokud si vsadíte plný tiket i se šancí na páteční mimořádné losování Sportky. Tak to zkuste. A přeji vám krásný večer.